Dostaně mu to, kurňa. Je to... Kde ty vole, jo? Kde ty vole, jo? Kde ty vole, jo? Ještě 79. minuta utkání, domácí vyrovnávají na 3-3. Branku střelil hráč číslo 2, Jakub Oktávec. Teď nahlaš ty diváky. Informace pro novináře, pro média a především pro deník e-sport.cz. Dnešní utkání sleduje 9322 diváků. Děkujeme.